Sec! Zaber si, pane, zaber, pojď si jim! Dej mu to! Ještě! Tam se, tak hraj! Dej gol, Tome! Ne, Tomáši, ne, do brankáře! Tam máš hráče, tak hraj! Aleši, ale pojď, hraj, hraj! Tam máš tam hráče! Dobře, jdu ještě, pane! Dobře, ale ještě! Ještě, a pane, brán! Sebastiane, neboj se ho! Už to, dej to tam, výborně! Hola! Martine! Martine! Ruky! Když tam ne, co tady, na co tady jste? Vybránu dvě šukáši! Předbrání dvě šukáši! Ano, hlouba! Venda! Dobře, Venda, vše! Ruky! Zase! Vítko! To byl tvůj gol, jo? Dobře, paráda. Víš to, to je ono, pojď to mele. Neboj si. No, nejdeme. Lepší, lepší, nevadí, ještě pojď ho. Dobře. Ne, Luky, opatrně, to přeci nejde. Hele, druhá. Filipe. Děpa. Ja! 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 Ja!